Dobrý den. Spíš otázka to není jakoby vědeckého zkoumání ekonomie, ale spíš o policy makingu, protože vy jste narážel na Polsko, že to jejich dluh vůči HDP nesmí překročit 60%, což je sice dobrý, samozřejmě, když začali na 30, tak to je motivuje k tomu, aby to nepřekročili, ale furt lepší něco než nic. Ale u Poláku mě docela zarazila jedna věc, která mně přijde docela dobrá, protože dostanu se k tomu Hongkongu za chvilku, ale tam je určený, že v podstatě stát, polský stát musí dávat 2% svého HDP do armády. Tak pokud souhlasíme s základním postulátem, že stát má zřizovat nějakou armádu, samozřejmě si nemusíme souhlasit, tak že ty 2% by tam měl dávat, protože je to v podstatě jeho základní funkce a neměl by dotovat solárníky a to, že někdo pěstuje řepu. Tak to mně připadá jako docela podnětná myšlenka k diskuzi, nezamyslet se nad nějakýma dalšíma výdajema, který by měl být takhle fixně určený. Říct prostě jo, tohle z toho ten stát zaplatit musí. A pak mě napadá ještě další věc v policy makingu, proč ještě je krásná cesta Hongkongu, který řekl dobrý, tak ty rozpočty, ty veřejné rozpočty můžou být jenom nějaká určitá část HDP v dané oblasti. A pak proč to vlastně neskombinovat a neříct si, český stát by se neměl zadlužovat dlouhodobě měřítku, měl by dávat třeba 2% HDP na nějaký obranný stroje a pak s nějakým směrem by konkurovat a tam tu dluhovou brzdu třeba ještě nějakou další fázi třeba. Nemusím to překročit 80% za jakýkoliv podmínek. No, já teď si něco myslím, že tam má nějaká otázka, ale to poučení z toho Polska, nevím, jestli jsem to řekl jasně, bylo to, že oni si dali do té ústavy, že to nesmí přesáhnout to maastrichtské kritérium, těch 60%, a ty politici, teda, kteří to sami přijali, to pochopili jako hurá, teď teda můžeme utratit tolik peněz, až co dosáhneme toho limitu. Takže tam jim ten dluh hrozně vyletěl hned v příštích letech. Prostě oni si dali ten limit a řekli si, super, teď můžeme teda utrácet, nemáme toho těch 60%, takže to do těch 60% utratili v zásadě hrozně rychle. Ale je teda pořád pravda, že Německo má dneska v ústavě limit na zadlužování, nebo tu dlouhou brzdu, jak tomu říkají. Rakousko tam má teda, že se to potom mají pokoušet, Poláci mají tenhle limit těch 60% HDP, Švýcaři to mají. Mají to skoro všechny státy ve Spojených státech, ne ale federace, mají nějaký limit, v některých státech teda nefunguje moc, ale v jiných funguje dobře. V tom Švýcarsku to mají i ty kantony, nějaký ty limity, ale naše vláda rozpočtových odpovědností jediná to vlastně nemá. Teda o tom mluví 3 roky, teda už neexistuje od Čerička, ale mluvila o tom 3 roky a jediná, že mě žádný takový pravidlo nepřijala. Když jsem to dobře pochopil, tak některé státy ve Spojených státech mají pravidlo, že ty vládní výdaje nejenom, že mají zákaz teda zadlužování, ale mají tam i pravidlo, že vládní výdaje se můžou zvyšovat nějakým způsobem, třeba jenom o inflaci, nebo jenom o hospodářský růst. Nominální nebo reálný, to pak má různý důsledky, že jo. Obzvlášť teda pro státy, který si sami určují inflaci, tak pak ty politici jsou opatrní s tou inflací, pokud vědí, že to bude trestat rozpočtově. Takže já si myslím, že to pravidlo je dobrý, že nejenom teda, že se uliší, že se nesmí ten stát zadlužovat, ale že ty veřejné výdaje, ty výdaje státního rozpočtu, že můžou růst jenom nějakým tempem. Mně by se teda úplně nejvíc líbilo, kdyby se řeklo, nemůžou růst vůbec, stačilo to letos, musí nám stačit i příští rok, a to by hezky vymítilo ty úřady na zrušení jeden za druhým. V nejnovějším lese je další úřad na zrušení, je to úřad na zrušení číslo 60. Ústav pro studium totalitního režimu.